Písnička Byla to láska a skupina Pro tebe. A teď představíme novinku číslo 3, která bude patřit skupině Pískomil se vrací a na telefonu je Ondřej Pečenka, dnešní host. Dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím. Ondřej, já bych nejprve představil skupinu Pískomil se vrací. Pískomil se vrací, je rodinná kapela. Během koronaviru speciálně už a jsme taková představička, která hraje pro děti, ale vlastně tak trochu i pro rodiče, protože oproti těm kapelám nebo partám, jsou jenom pro děti, tak my jsme víc takovým tím přesahem, protože si to ty rodiče poslechnou rádi v autě taky. Rodinná kapela, ale možná bychom měli říct všechny členy. Členi jsou moje manželka Karolína Pečenková, Tomáš Pešák, to je klávesový virtuos, potom je tam Kristýna Kudrnáčová, to je zpěvačka, a pak jsem tam tak trochu já, většinou se skládá. A jelikož ta sestava se proměňuje neustále a vlastně, když se během toho koronaviru jsme se třeba rok neviděli, během toho někteří odešli takzvaně, i když nebylo od čeho, tak ještě bych zmínil asi Vojtu Peřinu, který hraje na kytaru. Jak Pískomil funguje teď v těch posledních dnech, v posledních měsících? V posledních měsících v podstatě se věnujeme hlavně dětem, protože jsme v podstatě pořád doma, takže vlastně ty témata dost i jako přibývají, nám to něčemu čas. A teďka vlastně chystáme novou desku, jo? Jsme dlouho nic nepodnikli a i kdyby ten koronavirus nebyl, tak asi touto dobou bychom tak jako tak ty desky věnovali, takže tenhle rok vyjde deska. Všechno to, co říkáte, já mohu potvrdit hlavně z hlediska, bych řekl, posluchače, protože jsem vás několikrát viděl a slyšel, takže i jako diváka, nejen posluchače, ale jako diváka, mně se i líbí, že to není jenom pro děti, že to je i pro dospělý a vždycky jsem se dobře pobavil. A teď by nás měla pobavit vaše nová písnička. Jak vznikla? Vaše nová písnička vznikla tak, že my jsme na té distanční výuce tady měli s dětma procvičovat dvojhlásku OUT. No a jak se to tak hezky sešlo s tím, že zrovna náš teďka Tomáš Belko měl podobné téma v hlavě, tak díky tomu vznikla taková rodinná písnička o tom, jak